postříkáme dortík, polijeme bábovku, postrouháme na bábovku. Co to je? Jo, tak to teče. Pocukrujem. Vítejte u Buchet po ránu. Vítejte u Buchet po ránu. Dneska si připravíme něco, co mi připomíná moje dětství. Moje těžké lesbické dětství. Že ano, maršálku? To jde vidět. Já by tebou držím hubu. Zníš jako přiteplený kuře. Že ano? Já ale za to nemůžu, že mi přeskakuje hlas. Tak, teď se vrhneme na hovna v těstíčku. Tak, ty pičo. No není to lákavé, podívejte se, jak to krásně vypadá. A co je tohle, nějaká mrtkovina, určitě to bude taky dobrý. No, a co je tohle, to je asi perník, když to tak nevypadá, ale ty jablíčka jsou lákavý. Buchty po ránu. Tak, teď si vezmeme kotel. Tak, do toho dáme nějakou pičovinu. A můžeš mi říct, kde jako kurva máš? Ty vole, chce se mi srát. No to je jedno, vezmu si mlíko. Ne, radši plnotočné. Vem ho ty radši a nalej to tam. Počkej chvilku, tohle je mlíko, že? No ne, ty pičo, ale nalej tam 50 Gček. Počkej, dělám to dobře. Ježiš, to mi připomíná moje proudy. Děláš to utěšeno, tak ty tam ho nevychala, hodím tohle s tu mrtkovinu. Tak, zpátky do reality. Tak, teď si tady nadrtím to droždí pěkný. No a něco ze života, mám asi 8 dětí. A pokud ti to nevadí, tak ti tady šáhnu na vejce. I ty jedna dračice, tady nejsme v pornu. No, když jsem byla malá, jsem byla původně jako kluk, jo, to by si vůbec neřekal, ale jelikož jsem se stala translesbou, tak se to trochu změnilo, no. Aspoň si pošahám na vajíčkách od slepic. Nikoho nezajímáš? No, moje vlasy budou určitě zajímavější, takže každé ráno si je myju, nejméně 2krát týdně si je taky umyju a potom si já tu dám nějaký dobrý kondicionér a nějaký lesk, aby zářili a pořádně si je češu a potom o ně peču, prostě si je vyfénuju, úplně vyžehlím, no a pak se uložím ke spánku a to je tak skvělý spánek. No a ještě vám povím storku, jak pečuju o mojí pleť. Nejlepší na to je mouka s vajíčkem, tu si prostě rozplácáte v hrnci a prostě dáte si ji na obličej a necháte zaschnout tak 20 minut, no a potom ji umyjete a máte krásnou fresh pleť. Tak a řeknu vám tajný recept na krém na ruce. No, vezmeme si máslo, to si do toho hodíme a rozmixujeme to, dáme tam ještě trošku cukru a sol. No, já mám jednu otázku, můžu si to mazat na svou lesbickou prdel? No jistě, že můžeš, drahoušku, můžeš použít i tohle k tomu, ale teď to potřebuju do stroje, až po natáčení to můžeš použít. Tak a teď zpátky na naše těsto na hovna, zapneme si stroj úplně na plný výkon a necháme to pořádně prošlehat. Tak, už jsme zpátky. No já absolutně nechápu, jak to mohlo být tak rychle. Ty kouzlostřihu, ty píčo, jedna zajebaná skurvisinská vymrdaná. No, co k tomu dodat, ty vole? Tak, teď si to sundáme, tu žlutou tekutinu, teda nevím, co to je, ale prostě to sundáme. Tak, nešahej do toho, já to udělám do píči. Ty jedna kundově vypadá špinavá, fakt jsem si taky chtěla šáhnout, tohle vůbec není fér. No tak mi pomoc, ne, tvý ruce taky můžou pracovat, nejenom moje, no honem, dej to tam, ježíš, ty seš tak líná, no šup, šup. No tak do toho, ty lesbo jedna. Já by tebou držím hubu, fakt mě to už nebaví, to tvoje zacházení se mnou. Úplně lituju všeho toho, že tady s tebou vůbec natáčím. Fakt je mi z toho špatně, ale jelikož to jsem tu s tebou, tak ti rošlehám vajíčka na měko. Co tu kurva meleš? Ježiši, už drž hubu, fakt mě nebavíš. Na, teď ti ustrčnu sáček. Ježiši, ty lesbo jedna skurvená, já to udělám radši za tebe. Ty jsi měla být chlap s takovým přístupem, když to vidím. No ty tam dáme ty bobky těžký, koukej na to, to by si nezvládla, no já jsem lepší. No, podívej, tak, krásně to nastříkám. A myslíš, že to můžu zabalit jako jedno z tvých dětí, kterých jsem hodila do popelnice? Ano, můžeš. Cože? Tak to jich mám už asi jenom 7, no nevadí. No já si stejně myslím, že s tady s tím přístupem by si je ani neuživil, že se nevyděláš ani na pořádný toaleťák. To mi připomíná Sofii. Koukni na to. Tak ji zabalíme, co na to nemusíme dívat. Dámy a pánové, tomu se říká náš černý humor. Tak dobalíme moje malé markécky a teď je tam hezky naskládáme jednu po druhé. Tak. Ano. Hop tam, šup tam s tím. Tak, ty to potřeme. Ano, skvěle. Tak, pořádně. No, a teď rozválíme těstíčko pořádně. No tak do toho se ale vzložím jako já. Já jsem si myslela, že potahování markétek bude mnohem jednodušší. Je to těžký jako prase, doufám, že se nám nespálí. No ty pičo, je to úplně spálný, zapomněli jsme dát opalovák. No to si myslím, že je tvoje chyba.
Já jsem vždycky viděla, že tady ten pedofil je úplně k hovnu. Každopádně si tady rozmícháme jeho děti v prášku s nějakým tukem a to pořádně pomažeme. Ale to nemůžou být moje děti, protože jsem se nevyhodnil, obzvlášť ne nad tebou, ty lesbo, jedna skurvená, no fuj. No a obzvlášť nejsem jako pedofil, ty transgendřice, lesbice, nebo co si kurva. Já si myslím, že o mý sexualitě tady absolutně mluvit nebudeme, ty gejouši skurvený. Ty to tady pomažeme, aby se neřeklo. Každopádně moje lesbické já je spokojeno. To za prvé, můj svetřík je dokonalý. Ježíš, no ten tvůj svetr, ten mě sere celou epizodu, kdyby to tak mohla sundat, ale je to jako tvůj styl, ty lesbo jedna, no nevadí, radši se na něj už Že já ti useknu ptáka? Úplně strašně na oči by to září, no fuj. Doufám, že Už mě to nebaví, ahoj.